zemědělské praxi stále ještě převažuje orba jako základní zpracování půdy. Ale je samostatná orba tou správnou půdozlepšující operací, zajišťující nám nejvyšší možné výnosy, a to zejména na těžkých půdách? Podívejme se na to pohledem odborníků, kde ukázkovou půdní sondu na těžké utužené půdě na jednom z polních dnů okomentují. Vytvořila takzvaná plužní podešva, asi 20 cm. Celkově ornice nebo organominerální humusový horizont sahá až do hloubky 40 cm, čili těch 20 cm je velmi utužených, tvrdých, nepropustných pro kořeny rostlin a nevyužitých nijak. Dále je vnitropůdní minerální horizont, který již neobsahuje humus. A pak je v podloží rozpad, teda minerálů, rozpad hornin. V půdním profilu je horizont s vysokým obsahem jílu, který zadržuje vodu a způsobuje to, že voda vlastně stojí v té půdě, v tom půdním profilu a nemůže prosakovat. Z tohoto důvodu se zde nedoporučuje orba pouze do jedné nebo do stále stejné hloubky, protože ta způsobuje ještě větší utužení. Čili ta půda je utužená jak primárně tím, že z geologického hlediska má vysoký obsah jílu, tak sekundárně, a toto utužení vlastně způsobuje člověk špatným obhospodařováním a nevhodnou technologií zpracování půdy. Toto jsou dva hlavné důvody, proč ta půda trpí utužením, čili primárně je jí to dáno chemicky, mineralogicky, sekundárně je to dáno nesprávným zpracováním půdy. Když vidíte tady v podstatě tu hranici té ornice, pokud vedou ty kořínky do původní plodiny, předplodiny, tak vidíte, že dál, jak je utužená deska, tak už žádné, nebo má rostlina velký problém dostat se hlouběji. Z tohohle důvodu vidíte, že to zpracování půdy do stále stejné hloubky, jak se už tady zmínila kolegyně, tak není správné a je potřeba tu hloubku zpracování půdy měnit. To znamená nejen do těch 20 cm, ale je potřeba občas prohloubit do 30, do 40 cm. A můžeme ještě říct, že pokud se dostanou zbytky rostliny po sklizni a dostanou se do nějaké určité hloubky, jak tady můžete vidět ty černé fleky, to je organická hmota, která se dostává při ať už podmíce nebo tom mělké orbě se dostává do hlubší vrstvy, ale vzhledem k tomu, že ta půda dál je utužená, ta půda nedýchá, jsou tam špatné vláhové poměry, je tam špatná mikrobiální činnost, tak nedochází k správnému rozkladu té organické hmoty. Ta hmota nám tam zůstává po delší dobu a nedochází vlastně k vytváření humusu, který je prospěšný vlastně pro růst rostlin a který nám upravuje strukturu vlastní půdy a který nám i umožňuje potom hlubší prokořeňování, lepší porovitost a lepší vláhové podmínky. Takže tady vidíte přesně tu hloubku toho podrývacího tělesa, jak to funguje, to znamená zhruba těch 40 cm a pod tím tělesem už vidíte zase utuženou desku, která už je velice zhutnělá a není porovitá. Kdežto po práci tohoto tělesa vidíte, že ta struktura je velice příznivá oproti té půdě, která je vlastně před tím vlastním tělesem, než stroj projede. Ještě bych chtěla vám říct, nebo
Abyste si porovnali, jak vlastně vypadá pole za nepříznivých vláhových podmínek, když se oře. Tak, jak by se to nemělo dělat, protože vidíte, jaké hrudy vznikají po pluhu. Je to v podstatě maznice, která bude těžko se zpracovávat, ať už na jaře, nebo pokud by ještě chtěli na podzim se, tak velice těžko se bude zpracovávat dál. Jsou tam obrovské hrudy, které jsou kompaktní a tato půda vyžaduje potom několikanásobné přejetí dalšími, ať už kombinátory nebo jinými stroji, které prostě tu půdu urovnají do takové polohy, aby se vůbec dalo set. Když to porovnáte pole, které bylo zpracováno podrývacím tělesem, vidíte ten rozdíl. Sice není úplně zaklopená organická hmota, což ale nevadí, ale při dalším zpracování a při přejetí kombinátorem v podstatě toto pole již je připraveno k setí. Postřehli jste zásadní informaci? Dnes má orba pramálo společného se svým počátkem, kdy bratranci Veverkové vymysleli jednoduché a lehké ruchadlo. Zemědělská technika je mnohonásobně těžší a dochází k neúměrnému utužování půdy. Takto udusanou půdu není možné zpracovávat pouze orbou, protože utužená deska, takzvané plužní dno, se posouvá ještě více nahoru a brání pak rozvoji kořenů rostlin do větší hloubky. Je potřeba orbu střídat s technologií podrývání alespoň na 40 cm a s technologií radličkového kypření. To by se mělo využívat i po předplodinách, pod které bylo podrýváno, například řepka a následuje nám pšenice. Radličkových strojů by se mělo používat též výhradně za příliš mokrého stavu půdy vlivem vysokých srážek. Příliš mokrá půda se nedoporučuje ani hluboko podrývat, protože podrývání nemá v tu dobu ten správný efekt. Doslova devastující pro půdní strukturu je takto přemokřenou půdu orat. To stav půdy a její utužení ještě více zhoršuje a utužuje. Půda je bez porů a vzduchu a prakticky bez života. Jsme na pozemku, kde byla provedena orba po předplodině ozimém ječmenu, byl tu rozmetán hnůj a ten pozemek je připraven pro setí řepky, pro následnou plotinu. Můžete se sami podívat, jak to pole vypadá, v jakém je stavu. Taky tady byly nadělen obrovský balvany, dloubance, ty těžký nepropustné půdy. Když jsme tady udělali sondu, tak ta sonda je plná utužené půdy, není tam vůbec vzduch, nejsou tam pory, jsou tam kousky organické hmoty. Tohle nemůže dopadnout dobře. Stejné pozemky koncem října. Zasít do utužené a neprovzdušněné půdy se muselo projevit. Myslíte, že tady budou sklízet víc?
Pozemky, kde je utužená půda, lze poznat už pouhým okem na samotných porostech. Když chcete víc, musíte půdu začít hluboko zpracovávat, takzvaně podrývat. Ideálním řešením je dlátový pluh, po vašem podrývák, Teralent. Intenzivní hloubkové zpracování půdy až do 65 cm u verze TN a do 55 cm u verze TO. Verze TN se 7 nebo 5 radlicemi pro traktory od 190 koní. Rám stroje je vyroben z vysokopevnostní oceli Alforn. 3x lomený úhel pracovních těles umožňuje snadný vstup do půdy a ideální průchodnost stroje. Extrémně vysoká průchodnost stroje díky světlosti rámu až 89 cm. Quick Change systém pracovních dlát je chytrým řešením rychlé výměny hlavních opotřebitelných pracovních orgánů stroje. Hydraulicky nastavitelné hrotové tandemové válce k finálnímu drcení hrot a urovnání povrchu. Hydraulické non-stop jištění proti přetížení v extrémně těžkých nebo kamenitých půdách. A tohle jsou pozemky, kde už se Teralent používá. Porosty jsou vyrovnané od samého začátku díky vzduchu v půdě a dobré vsákavosti vody. Rostliny jsou hluboko zakořeněné s bohatým kořenovým vlášením. Takové kořeny jsou předpokladem vysoké úrody. Ostatně pojďme se zeptat samotných zemědělců, kteří si Teralent pořídili, jaké mají poznatky a výsledky. Jsou tady dva bloky, které jsou tak zhruba stejný, to je nějakých 9,5 hektarů, má každý ten blok a jsou vlastně, dá se říct, navazují na sebe, jeden je tamhle kolem lesa, druhý blok je tady. Ty klasy byly teda na jaře, musím říct, že jsme byli z toho velice nadšení, protože opravdu se to nedalo srovnat s tím druhým blokem, tam ten klas byl menší. Já jsem si tady vyzkoušel vlastně tu technologii podrývání s přípravou kompaktorem a pak už jsem nic nedělal, jenom jsme zaseli bez tohohle, bez válů, bez Cambridge. Tam na tom druhém bloku, tam jsme prováděli orbu, samozřejmě příprava kompaktorem a potom jsme to ještě Cambridgema utahli. Ale je fakt, že líp to scházelo tam, kde ty Cambridge jsme nepoužívali a tím, že se ta půda provzdušnila, tak říkám, ty rostliny byly na podzim dost rozdílné. Je vidět, že jsme tu vodu pustili dolů, že se tam. A tamhle v tom spodku, vlastně tamhle dole u toho lesa, tam je taky takový oko, kde jsme to tím podrývákem projeli a dneska tam voda taky není. Tady vidíte sám, že oproti tomu porostu, který je dělaný podrývákem, je to tady o hodně nižší. A vidíte sám, že i to zrno je oproti tomu klasu, co jsme si utrhli, je menší. Je to, vidíte sám, že tam jsme stáli v ječmenu po břicho, dneska to máme nad kolena, že jo? Takže ten rozdíl je vidět. Naše firma
zemědělské služby Dynín, která je spojena s několika zemědělskými podniky, tak pořídila stroje od firmy Bednar z toho důvodu, že jsme měli zájem zlepšit půdně vlhkostní podmínky na našich pozemcích, na kterých hospodaříme. Zejména se jedná o vsákavost vody v případě, že její přebytek, respektive o provzdušnění celého půdního profilu a zejména o odstranění vlastně udusané vrstvy, která je způsobena dlouhodobým ježděním po polích, po půdních blocích. Z tohoto důvodu jsme zkusili loni 3metrový stroj Terraland, který jsme tahali 300koňovým pásákem a tento nám ukázal i na základě potom pokusů, které jsme dělali s ozimým ječmenem, že efekt se dostavil. Že provozní pokus, který jsme dělali na Dynínsku, na našich půdních blocích, spočíval v tom, že jsme vlastně 20 hektarový půdní blok z poloviny zorali a z poloviny spodrývali a ten výsledek, který přikládáme této technologii podrývání, tak spočívá v rozdílu ve výnosu ozimého ječmene zhruba 1,5 tuny, 6,4 tuny po hektaru jsme sklidili na tom zoraném poli a 7,9 tuny po hektaru na tom poli podrytém. To znamená, tam se zřejmě dostavil ten efekt provzdušnění a i eventuální lepší vsákavosti, přebytečné vlhkosti. Také tyto půdní bloky evidentně jsou dnes v případě příliš velkého množství vody nezamokřené. Je to znát na ouvratích a ten porost vypadá rovnoměrnější. Proto jsme také přistoupili k rozšíření této technologie a slibujeme si od toho také zefektivnění celého zpracování, vlastně předseťového zpracování půdy. To znamená zrychlení procesu předseťové přípravy, zejména na podzim. Zatím máme zkušenost tedy s podrytím půdního bloku a následným diskovým zpracováním, poté diskovou sečkou, zakládání porostů. Se zabývám pěstováním brambor 23 let. Dneska už v tom zemědělství, jak si myslejí nějaký městský lidi, že jsou na vesnici samý blbci, tak to už teda to neplatí. Přesně. Protože na vesnici i v tom zemědělství musí dělat vzdělaný lidi. Proto jsme si pořídili ten váš stroj, dlátový pluh Terraland. Pořídili jsme si ho jako až když jsme ho testovali v roce 2013 na podzim a půjčili jsme si ho na 3 dny. A kluci jeli od té hodiny, co jsme to přivezli, od pondělka od večera do čtvrtka do rána non-stop a vlastně jsme s ním udělali skoro 100 hektarů. A bylo dobrý po tomhle stroji, že nám netahal kameny nahoru. Ten výkon se mi hrozně líbil, ten denní výkon toho stroje. Když jste předtím, než jste podrývali tím naším Terralandem, přišla taková bouřka jako včera, spadlo tady 40 mm. Bylo pole tak jako dneska, nebo jste to mívali stojící vodu? Takhle, to je další věc toho vašeho stroje, výborná vlastnost, že v podstatě, jak víte, na 20 hektarovém poli nejsou všechny podmínky půdní stejné. Jsou různý prohloubeniny, anebo to, kdy tam ta voda steče a ta voda tam zůstávala. A v podstatě u brambor, pokud vám zaleje řádek den a půl až 2 dny, tak všechny brambory, kde je zaleje voda, hynou, schnijou. A tohle teďka momentálně se nestává, zaprší, voda se zasaje a v podstatě my můžeme to pole vlastně osázet celý. Jo, je tady teďka momentálně na pršíno přes noc 40 mm. A je tady znát, kolik tady té vody teklo.
A podívejte se, že tamhle nikde žádná voda nestojí. Jo. Takže stojíme vlastně na dohled pole pana Němce, který jsme mohli hodnotit po podrytí Terralandem, a podívejte se schválně na pole naproti, který patří místnímu zemědělskému podniku, kde teda Terraland nemají a nepoužívají a kde bohužel už teda těch 40 mm srážek ta voda nepojmula, protože je utužená a stojí nám tady voda. A my to pojty brambory děláme dvakrát. A to je, že to přejedeme na podzim, prostě způsobem, že zhruba po sklizni, co nejdřív, aby se nám tady nemnožili nějak moc plevele, tak to přejedeme, necháme to, nic s tím neděláme. A na jaře, když kejdujeme, tak to uděláme ještě důkladnějc, protože zaprvé, jak už je to od toho podzimka trošku nadzvedlý, tak už to taky není tak těžký. A ten stroj nám tam zaprvé zapraví tu kejdu perfektně, zapraví ji rychle, protože musí být do 24 hodin ta kejda zapravená. Lidi jsou spokojení, protože i když tady kejduju třeba 100-120 hektarů, tak v obci kejda tolik nesmrdí. Jo? A my jsme spokojení, že nám tam zůstávají všechny živiny z té kejdy. Z důvodu taky toho, že občas nám na těch ouvratích stála voda, tak první ten přejezd, tu ouvrať hloubíme, potom ji teda upravíme, aby jsme ji srovnali, protože ta voda se nám z těch ouvratí odsakuje. My jsme tady před měsícem zhruba měli skoro povodeň, spadlo nám tady 50 mm za 40 minut a vidíte, že na těch polích vlastně to neudělalo žádnou škodu, protože ta voda prostě se odtáhne během určitý doby. Samozřejmě záleží prostě na tom, aby nám nespůsobila tu škodu, že by zaplavila řádky a brambory nám schnily nebo zničily. Přestane vlastně ona je udusí ta voda, ty brambory, že jo. No. Halejte, do kolika to tak pršelo? Pršelo tak do 5. Takže vlastně máme 11 hodin pryč, to znamená nějakých 6 hodin po skončení deště, ve kterém tady napršelo vlastně souvisle 40 mm. A sami vidíte na ty souvratí, že tu není po vodě ani památka. A v jakých botech chodíme? A v jakých botech chodíme, jo? Já jsem si teda vzal gumovky, ale nebyly potřeba, jo? Tak halejte, tohle je ten stroj, s kterým teda jsme velmi spokojení. Dělá pro nás tu nejhlavnější práci, dělá teda ty nejlepší podmínky pro pěstování brambor a nedám na to dopustit. S Terralandem máme roční zkušenosti, zakoupili jsme ho minulý rok v létě a zpracovali jsme téměř veškerou plochu gřebce. Cením si hlavně hlubokého kypření a prozdušení půdního profilu s tím, že se výborně v podzimním období vyvíjel kořenový systém řepek a nedocházelo k lokálnímu zamokření. Na jaře probíhal vývoj porostů standardně, přálo nám počasí i vláhová jistota a jak vidíte, porost je nádherný a vypadá to na velmi bohatou sklizeň. S hlubším zpracováním půdy máme letité zkušenosti, ale Terraland je postavený tak, že jeho kypření je ještě hlubší, tím pádem se dostane víc vzduchu do půdního profilu a řepka se vyvíjí lépe. Na této rostlině je vidět, že měla dostatek prostoru i vláhy a bohatě vyvětvila a utvořila mohutný kořenový systém se silným kořenovým krčkem. Tady vyrypnu. Tady poměrně měkko, na to, že jsme vlastně v červenci, tak pořád ta půda je krásně nakypřená. Na vyrypnuté rostlině je vidět krásný bohatý kořenový vlášení, který i v poměrně suchých podmínkách, které panovaly v červnu, dodávalo řepce dostatečné množství vody a je vidět, že porost dosáhne velmi dobrého výnosu. Pro letošní rok plánujeme po sklizni ozimého ječmene rozvozit kejdu, zapravit diskovým podmítačem
pak začít navážet menší množství hnoje a zpracovávat Terralandem do 30 cm, který menší množství hnoje velice dobře zapravuje. Po loňských a letošních zkušenostech s výnosama ozimého ječmene a s vývojem porostu řepek nedám na Terraland dopustit. Co říkáte na ten porost, pane Kříži? Tak vážení přátelé, v loňském podzimu jsme tento pozemek zpracovali Terralandem, kde jsme šli do hloubky 40 cm. Pole bývá těžší, máme zde mokro a v jarním období jsme tento pozemek připravili kraličkovým strojem do hloubky 5 až 7 cm. Výsev zde byl kolem 4 milionů, klíčivých semen a v současné době kolej je tady 850 až 900 klasů, to jsme nikdy neměli. Vždycky jsme šli potom níž na 6 až 650 klasů. Takže očekáváme na to solidní výnos. A čemu to teda přikládáte? Přikládáme to k tomu, že ta půda se prozušila, tam bylo dostatek kyslíku a ta voda nás spadla dolů v jarním období a bylo zde sušejc. Takže teď jsme takže pěkně odnožoval a ty odnože se udržely po celý vegetační období. Takže ono i na tom porostu je krásně znát, že je pěkně vyrovnaný, že jo? Ano. Je to špičkový jarní ječmen, který se jen tak v jižních Čechách nevidí. No. Je znát teda, že jste ten Terraland použili a že teda ho budete používat dál, což by se mělo projevit na vyšších výnosech u vás. No, v loni jsme udělali pod ozimou řepku, pod ozimí pšenice a ten kořenový systém je bohatší a taky překonává potom sáštozu. Tak pořízení tohoto stroje, dlátového podrývače, prostě rozhodla situace při výstavbě naší bioplynové stanice, kde tedy jaksi máme obrovské množství vyráběného krmení, musíme sklízet jetelotravní seráže, musíme sklízet z mnoha hektarů kukuřici a dochází teda k utužování při těchto sklizních utužování pozemků. Že? Samozřejmě potom následuje vývoz kejdy, vývoz digestátu, je to několik desítek tisíc tun, který musíme po těch polích povozit. A tento stroj prakticky je to přesný, co nám zajišťuje to provzdušnění těch pozemků. Jo, ten vzduch, který dostáváme do té ornice, částečně jde o podorničí, máme tady složité půdní podmínky, ale tento stroj přesně vyhovuje tomu, abychom my udržovali tu úrodnost na těch polích takovou, jakou si myslíme dosavat máme. Jo, nebyli jsme schopni to řešit při těch množstevních dovozech a odvozech kejdy a krmiva jinýma strojema. Tento stroj nám absolutně perfektně vyhovuje. Máme s tím první zkušenosti z jara, kdy máme teda podrytou plochu pozemky pod kukuřici a vidíme, že ta kukuřice evidentně tedy tu dynamiku růstu tam má, dochází tam prostě k tomu provzdušnění velmi, velmi dobře. A takže já si myslím, jako za agronomickou část bych řekl, že ten stroj možná, že už tady měl být dřív před rokem. Jo? Máme ho teda tady od podzima, ale jsme s ním spokojení. No a já bych ještě dodal jeden poznatek, protože tady máme několik druhů půd a jedna z těch půd to je velmi složitá záležitost, jsou to velmi těžké jílovité půdy, kde jsme nebyli třeba na podzim schopni zajistit nějakou jakouž přípravu pod ozimy z důvodu toho, že ty disky nám to prostě nezvládl nám to ani pluh. A tohleto pasivní nářadí prostě prakticky je to, co my tam potřebujeme na ty jíly dostat, aby jsme tu půdu připravili třeba pod ty pšenice. To je další ještě tady důvod, který nás vede k tomu, aby ten stroj tady pracoval nepřetržitě, jsme s ním spokojení. Máme tady kukuřici s nejvyšším fajem. Došlo tady k klasické přípravě, ale tady názorně vidíte i vizuálně z dálky je vidět, co udělá Terraland, pokud ho tady použijeme. Tady jsme použili přípravu Terralandem na té ouvrati, utužené ouvrati a tady vizuálně přesně vidět ta kukuřice v jaké je fázi, jak je tady narostlá na té ouvrati, kdežto tady kousek vedle, kde bylo staré hnojiště, tady jsme to nepodryli a je tady vidět obrovský rozdíl, půlmetrový rozdíl v nárůstu kukuřice. Takže vyloženě ten zásah na ouvrati, že jsme ho tady podryli, ta ouvrať byla hodně utužená předtím vyváženou kejdou a tím jsme to podryli jsme to úplně nejhloub, jak to šlo
A tady ta kukuřice se nám odměnila tím, že nám tady roste. Roste nám, že to tady vidíme, v jaký je fázi, jak roste, jak je lepší než ta vedle, kde jsme tedy jaksi to nepodryli. Jo, takže tady vidím evidentně tu výhodu a to, proč je důležitý, aby jsme my tady ten podrývák měli, aby my jsme neustále s ním pracovali, neustále prohlubovali a hlavně ten vzduch do té země vrátili zpátky. Takže tady stojíme u stroje Terraland 4metrové polonesené, které jsme pořídili v loňském roce. První sezónu jsme s ním udělali řádově 800 hektarů. Předtím jsme vlastnili nesený Terraland 3metrový po dobu 2 let, který jsme dělávali 600 hektarů každý rok. Se strojem jsme nadmíru spokojení, my to táháme Xerionem Saddletrackem 380 koní. A z toho důvodu letos doděláváme zásobní hnojení pod patu, který bychom na podzim měli dodělaný, takže letos budeme podrývat a hnojit. Jinak podrýváme do hloubky řádově 45 cm. Takže nacházíme se na poli s cukrovkou. Cukrovku pěstujeme na 320 až 340 hektarech. Osevním postupu řadíme po 4 a 3 letech. Do té systému pěstování cukrovky se nám podrývání velice hodí, jinak v našem podniku neořem od roku 95 a systematicky podrýváme od roku 2002. V současné době máme 2 podrývák od firmy Bednar, značky Terraland 4000. Jinak náš podnik podrývá, dá se říct, všechny plochy, co zůstávají jařiny na jaro, tak ty jsou podrytý komplet. Co se týká osevu ozimu, tam podrýváme souvratí a podrýváme plochy ozimé řepky. Jak jsem mluvil o zásobním hnojení průmyslovými hnojivama, doteď jsme hnojili jako rozmetadlem. Měli jsme pneumatické rozmetadlo Raucha, kvalitní práci, z důvodu toho, že jsme koupili traktor Xerion Saddletracka a podrývák, tak na letošní rok budeme hnojit zásobně pod patu při podrývání pod cukrovku. Takže tím bychom měli ušetřit 1 operaci, 1 přejezd, 1 chlapa a nějakou naftu. Teďka poslední 3 leta ty výnosy šly rapidně nahoru, ale já prostě si myslím, že to je to strukturou půdy tím podrýváním. Ale určitě struktura půdy je dobrá, jo? To jako je bez debat. Jo? To jako víme, žádná prostě někde prohlubení, kde by stála voda, jak kdysi stávala na souvratích, to prostě neznáme. Ale je to systém, je to od roku 2002, takže nechci říct, že to je 10 let, ale je to 12 let. Že? I když tenkrát jsme prostě na to neměli techniku, podrývali jsme 180 kuňovým traktorem, takže jsme podrývali třeba 25, jo, 28, jo, a teďka těch 45 v průměru jedeme. Ale prostě do našich podmínek doporučuju 100%, doporučuju každému, že to musí mít hydraulické jištění. Ale říkám, prostě podrývá od nás od toho roku 2002, dá se říct, furt jede na ten týž člověk a s tím, kdybyste mluvili, tak ten vám řekne, kde jsem, když si jezdil 7, tak teďka jedu 12, jo, protože ten podrývák proti pluhu má jednu velkou výhodu, že to má minimálně o 1/3 větší výkon a ty pola po tom podrýváku zůstávají krásně rovný. Já vám garantuju, že tady na to pole, kdyby nebyla řepa, nebo kdybyste přijeli po sklizni obilí, tak po našich polích, i když nejezdíme autem, ale 80 tam můžu jet. To auto se nehne, protože už neořem, říkám, 12 let a jenom rovnáme a podrýváme. Je to výhodný i z hlediska té organizace práce. Prostě víte, že on teďka tady s tou 4 20 hektarů každý den normální směně udělá.
se oře, tak ořete 20 do 30 cm. A tím Terralandem tu podorniční vrstvu rozeberete, prozdušní se to, ani ty kořeně jdou rovnoměrně do zeme. Jo? Když si vezmete, já nevím kolik, ten je 30 čísel určitě. A vidíte, že by šel ještě dál, když jsme ho utrhli. Přetrhli, takže šel určitě dál. Někde, když se podíváte na některé řepky, zastavíte do jakéhokoliv pola, když to jenom prostě zdiskují nebo něco, tak ten kořen jde do pravého úhla. Jo. A ty živiny ta řepka potřebuje mít kůžilovitý kořeň co nejhlubš. Je vidět, že má i vlastně bohatý kořenný vlášení, že má dostatek vzduchu v půdě. Vzduchu prozdušněný je to, vláha se dostane hlubš, cokoliv se prostě v té zemi funguje krásně a prozdušněný je to a to je ta řepka. A na řepka potřebuje nejvíc. A ještě to je poznat na ječmeních, kde je podrytý, tak je to poznat 100%. Měli jsme pole, kde bylo hromada skládka řepy a sousední podnik udělal, jenom zoral to a ječmen je tam prostě zakrslé, zežlotlé, špatné a my na tým polu jsme měli na rohu řepu a projelo se to jenom Terralandem, nic se s tím jiného nedělalo na zimu a prostě ten ječmen nepoznáte na tým polu, v kterém rohu byla ta hromada. Jak se to prozdušnilo. Orbu tak hluboko neořete. Nikdy nebudete ani tak orat hluboko, to by z té naftě se nezaplatilo. Jo? A tam, kde jsme měli pole, poznáte to, když prostě se tím Terralandem udělá nějaký pozemek, zaprší, tak okamžitě ta vláha saje. Když to zořu, tak ona je v té vrchní vrstvě, ale stejně to prostě odjede. A s tím Terralandem ani prostě jsme měli zase ty porosty nebo cokoliv, ta vláha se ztratila, zajela do porostu. Ale tak, když je zoraný, tak prostě se udělají kaluže na polu a stojí tam jak dlouho, ale prostě máme problematický pola tam ve Věrovanech kolem Moravy, kolem toho, jsou tam takové horší pola a voda se ztratila. Ani když to zoře, můžete to zorat a prondete, tak potom vytáhnete, jak když jste projeli přes polní cestu. Takových kostičky vyořete, ten Terraland to vytáhne, tak je to obrovsky utužený. A když vezmete rýč, když zořete, vezmete rýč, tak první rýč vyrijete. Ale druhé nemáte šanci dostat do zeme. Už je tam tvrdo. Je tvrdo, to je asfalt. To je asfalt a prostě nedostanete se hlubš. A po Terralandu jo? Po Terralandu se dostanete. To je roztrhaný, to je prokypřený. To skválně vyzkoušete kdekoliv, někde, kde bude oračka, vente rýč. První rýč zarijete, co oře. Druhé rýč můžete vážit 200 kg, jak nezastanete do zeme. Prostě je to utužený, ta vrstva spodně utužená, protože čím dál větší technika je, čím větší výkon, a váha těch strojů je větší a větší a větší. Na bramborech to je vidět nádherně, že prostě ji zaprší, voda steče do řádku, v řádkách nestojí voda. A když přijde ani přívalové déšť nebo něco, prostě vcucne to do těch řádků a není problém tam. Tak to stávalo, hnily ty zemáky bez problémů. Tady jsme zkoušeli Kypro z půdy, když zatlačíme, kde bylo podrytý Terralandem, je přes 30-35 cm. A na sousedním pozemku, kde jenom ořou, bylo 15 cm kukuřici. Tak díky Terralandu nám vychází letošní průměr u řepky necelých 5 tun. Zastáncem hlubokého kypření půdy je i ministr zemědělství. Já v zásadě musím v mnohem souhlasit, protože myslím si, že absorpční kapacita půdy se nám posledních 10 letí nebo za těch 20 let změnila, protože změnili zemědělci způsob hospodaření s půdou. Ale myslím si, že to není jenom o orbě. Dneska i v rámci té minimalizace, pokud ji dělají zemědělci tak, jak mají, včetně hloubkového podrývání, když se bavíme o podrývání na 40 až 60 cm, tak ta půda je potom v dobré kondici. Ale ne každý zemědělec to bohužel dělá. No, já bych řekl, že i v tom zemědělství dneska začínají ti dobří sedláci chápat to, že i dneska ty na první pohled náročné operace typu hloubkového kypření se jim vrátí řádově na tom, že potom ten výnos je o 10 do 15% vyšší. A jsou opravdu zemědělci, kteří to dneska dělají. Mají to součástí své technologie, to se jim bohatě zaplatí. Když chcete víc, je Terraland chytrou alternativou orby nebo jejím nezbytným doplňkem. Stejně tak je nezbytným doplňkem minimalizačního zpracování půdy. Chtějte také víc. My půdě rozumíme.
Bednár, radost hospodaře.